Matka namíchala dceři Fridex do jogurtu. Ženě hrozí za pokus o vraždu výjimečný trest. Dobrý den u zpráv Jihočeské televize. Otřesný případ otravy vyšetřují jihočeští kriminalisté. 22letá žena z Českých Budějovic se pokusila zabít svou dceru, a to tak, že jí do jogurtu namíchala Fridex. Holčička skončila ve vážném stavu v pražské Motolské nemocnici. Podle lékařů je už holčička v pořádku a ještě tento týden bude zřejmě propuštěna. Matka byla obviněna z trestného činu pokusu o vraždu a skončila ve vazbě. Hrozí až výjimečný trest. Fridex, nemrznoucí kapalina do chladičů aut, měla malou holčičku zabít. Jedovatou látku ji namíchala do jogurtu její vlastní matka o uplynulém víkendu. Když ale holčička jogurt jedla, plakala, a toho si naštěstí všiml otec, který jogurt ochutnal. Měl divnou příchuť a matka se mu přiznala, že do jídla namíchala Fridex. Otec dítěte okamžitě zavolal záchrannou službu a tím dceři zachránil život. Skutečně na místě tedy bylo zjištěno, že 3leté dítě požilo jogurt smíchaný pravděpodobně s Fridexem. Potvrdili i policejní expertízy. Holčička skončila s vážným poraněním vnitřních orgánů v Českobudějovické nemocnici a ještě v sobotu byla převezena do pražské Motolské nemocnice. Tady podstoupila hemodialýzu. Otec skončil v Českobudějovické nemocnici a během několika dní bude propuštěn do domácího ošetřování. Malá pacientka je v tuto chvíli mimo ohrožení života, je v pořádku, tento týden bude propuštěna. Jestli do domácího ošetření nebo do Českobudějovické nemocnice, to bude ještě rozhodovat sociálka. Proč žena namíchala své dceři smrtící koktejl, zůstává zatím nejasné. V činu se ale kriminalistům přiznala a doslova řekla, že se chtěla dcery zbavit. Jestli jednala zkratkovitě nebo se mstila otci dítěte, to zjišťují kriminalisté. Jestli to může být nějaká psychická porucha, o které nevíme, mohla být skrytá. Na druhém místě je to zkratkové jednání toho člověka, je to takový rychlý jakoby únik do něčeho a rychlá reakce. A za třetí jsou to nějaké takové protrahované emoce člověka, který tam dlouhodobě se to hromadí, až potom přijde nějaký ventil, kterým to vychází ven. 22letá žena byla obviněna z trestného činu pokusu o vraždu a v pondělí dopoledne skončila ve vazbě. V případě, že by jí soud skutečně shledal vinou, hrozí za tento zločin až výjimečný trest. Všeobecně ty nemrznoucí směsi, včetně Fridexu, tedy obsahují látky, které jsou velice toxické pro ledviny a ostatní orgány, takže v podstatě s odstupem několika hodin se projeví u těch pacientů, kteří požili Fridex nebo nemrznoucí směs, nevolnost, zvracení, a postupně se objevují příznaky selhání ledvin a dalších orgánů. Lucie Kandlová, Jihočeská televize.